Hrobčice mají z Brusu nový skatepark. Ten se slavnostního otevření dočkal odpoledne 8. listopadu. Několik desítek přítomných přišla pozdravit i starostka Hrobčice Jana Sislová. Skatepark nás stál necelých 1 200 000 korun. A přispěla nám na to skupina ČES, 300 tisíc korun a 400 tisíc Ministerstvo pro místní rozvoj. A je to určeno pro práci s mládeží, tak aby neničili majetek obce a i občanů samozřejmě, aby se měli kde vyřádit a nedělali hlouposti. Na každého, kdo do skateparku v Hrobčicích nyní dorazí, čekají nejrůznější překážky, úrampy a svůj prostor zde naleznou jak začátečníci, tak i ti, kteří už jezdí delší dobu. Ten skatepark je perfektní jak pro skateboarding, kolaře, tak i inline bruslem. Hrobčicím se také povedlo to, na co například v nedalekých Teplicích marně čekají. Vlastní skatepark je ozdobou celé oblasti Bílinska. Jsme se zařadili mezi města, kde skatepark mají, takže jsme za to rádi a doufáme, že nám vydrží. V novém skateparku v Hrobčicích se i dbá na bezpečnost. Překážky splňují nejmodernější trendy a jak se zde chovat, vám prozradíme. Když se tady sejde víc kluků, jak na skateboardu, tak na kolech, tak na koloběžkách nebo na bruslích, tak každý je jinak zkušený, každý jezdí jinak a tím pádem vždycky by se měli nějakým způsobem vzájemně respektovat a vždycky dá přednost těm zkušenějším a ty méně zkušení by se měly najít méně frekventovaný místa. Až se tedy do Hrobčice vypravíte, pamatujte tak na bezpečnost a samotná obec Hrobčice se na vás těší.